barikáda na Žižkově, taky se tomu říká Žižkostel. Bude tam velká akce zahřívání. Vystoupí X-Event, Bohemika Indica s X-Eventem Jabava z Jamajky, do toho Dasha Faya a King Sound Steppers. A to všechno proto, aby jsme si užili tento party a taky proto, aby jsme podpořili reggae festival Bright News Music Garden.